Vítejte u velmi speciálního vydání. Vítejte u velmi speciálního vydání Co je co. Vítejte u velmi speciálního vydání. Vítejte u velmi speciálního dílu pořadu Co je co. Dnes si budeme povídat o stresových hormonech. To je video pro všechny mouchy na světě. Takhle skončíte, jestli budete štvát mě. Tobana. No pitch. Vidíte tamhle exemplář. Typický úkaz mouchy, která právě ulétla. Nyní se pustíme do honu na mouchu. Zaměříme svůj cíl, který tu sedí nic netušíc na gauči. Čapneme mouchu do ruky rychlým pohybem. A nyní, když držíme mouchu v ruce, s ní takto švihneme vozem a vidíte, moucha je paralyzována. Následně můžeme sebrat ze země, podívat se proti světlu na mouchu a nyní si s ní můžeme dělat, co chceme. Sněz.